má LPS sbírka. Sice vím, že už jsem vám mou LPS sbírku ukazovala, ale ukážu vám ji znova. Takže, abyste věděli, že ten domeček je LPS, tady vnitři toho domečka, tam na obrázku, jsou lopasci. I potom tam jsou lopasci na obrázku. Prostě tak, dají se mu otvářet dveře. Tyhlety. A tohleto horní. Potom je tu tady obrý domeček, kde se dá kroutit lopas. A otváří se vlastně tak, že tohle vypíchníte a potom už jen potáhnete. A je kompletní domeček. Tady se houpá, tady se taky houpe, tady se to může zakroutit a to se vlastně kroutí. Tady si to můžete takhle a to se vám bude kroutit. Tady se to takhle tak odváží. Tady je balkónek. V tomhletom domečku je to všechno. A tady ještě takhle tak. A tady mají dveře. Potom tady máme LPS kost, takovou plechovou. A tohle jsou mý LPS. Je jich moc málo. Tady vám je ukážu postupně. Takže se přehrabu. Jsou s nimi i LPS věcičky. A vlastně ahoj u dalšího videa.